Lucie van Kotten je mým hostem ve Slepičárně na M-rádiu a já mám na tebe takovou slepičárenskou otázku. Máš nějaký vzor, nějakou ženskou, která jako je tvým vzorem profesním, osobním, jakkoliv? No, mně se třeba, když už bych třeba chtěla nějakou módní ikonu, tak určitě Kate Middleton, ta je nádherná. A jinak jako by z těch osobních, hele, Pippi Punčochatá, protože ta je naprosto dokonalá. Já jsem na ní vyrostla a mi se vždycky hrozně líbilo, že ona vlastně žila sama, že jo. Byla strašně bohatá, dobře, tak jsem se nenarodila. Ale ona vždycky se vším si měla poradit. Byla super silná, z ničeho se nehroutila, měla naprostou svobodu, do školy nemusela. Účest dobrý měla. Účest dobrý, móda dobrá, prostě všechno se mi nejde bylo a ona si mohla dělat prostě, co chtěla. A přitom ale nikomu neubližovala, měla hodně peněz, ty třeba rozdávala, nebyla lakomá, víš, jakože to je úplně úžasný, jako ten vzor pro ty děti. Mně to přišlo úplně geniální, ta pohádka. I do dneška, po těch letech prostě. A v čem jsi se fakt jako doslova inspirovala, jakože do dneška, jakože do teďkon tvýho dospěláckého života, v čem se to promítlo? No, že moc nedám na rady těch druhých, no. Takový to, jakože je mi to celkem fuk. Takže jsi vybrala to nejlepší, samozřejmě. No, ale chtěla bych být taky bohatá, že jo, třeba. Neboj se, to přijde. Pippi van Kotten na M-rádiu.